계셔도 물어보세요. 주소! 왜 안 돼? 예스. Ei, olá. Eu acho que pode. Sporem to zkouší vašku vacha. Dobrý, pojď. Zase zkusil. Pojď do něj. Dobrý, Ivanco. A umíš. Nevadí, pojď. Ty jo. Dobrý, po bodě. Nic se furt neděje. Klid, Kenzo, klid, pojď do něj. Klidu, klidu, Kenzo, najisto. Dobrý, jo! Pojď! Žijem, pojď! Jsem to říkal, pojď! Klid, klid, Venco, nevadí, pojď! Dobrý, času dost, času dost! Čuzo! To se dost. Tak nic jiného nehraje. A teď ty v klidu, v klidu. Bafáka. Nevadí. Dobrý, pojď. Pojď, Vence. Mám jako Filipe. Filipe to vás. Bafáka, bafáka. Zkuzo, blafáka. Bacha, bacha, Venco. No i co, vem, ne? Směl puk, ne? Najisto, najisto. Venco, najisto. Tak a pojď a dáš, pravá střed, bum. Jo! Říkám. Pojď, to říkám, půjde, ubránit, ubránit. A dáš ty? Kurva, ani to buli nám nespadlo. Máš? Bum! Pojď, pojď! Pojď! Hrát toho obranu, jenom koukej. No, ale Vašku... Yeah! Yeah! Yeah!
vás. Okay. Tuossa Nikolle kädet. Niin. Mä tiesin, että mä saan vaan keskittyä sen yhden hyökkäyksen. Hyvä Janne. 3-3. Joo, 3-3.